Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. 31, 64, 10, 69, 60, 9, 47, 80, 24, 28, 70, 25, 19, 22, 56, 35, 2, 50, 46 a číslo 43. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 9, 4, 1, 9 a 8. Všem výhercům gratulujeme.